Zase sa vrátim k tomu, že gitarné snerny Morovie hrajeme pomerne často, hrajeme tady veľmi rádi. A tuhle vec, pokud posloucháte Rádio Čas, rock, by ste asi měli znát. Ta písnička je o tom, že když se před skoro 3 lety narodila dvojčata Leila a Luisa, z hodou okolností mojí ženě a mě, tak vznikla tahle věc. Jmenuje se 16.06.28. Vám moc děkujeme!